asi 20 minut. Patří k nám? Co? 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 Co zač? To je na dymák, ne? Začne se jedna přes, 434 přes. Když bylo odstartováno, tak můžeš jet. Doporučuju obrat potom, jo, za chvíli, Nikola, až tam nebudeš mít loď. Až tam nebudeš mít loď, jo. Bohužel ty lodě jsou velký, zakryjou tě, nedá se nic dělat. Až přejedou. Teď, za nima. A pozor, bude tam poryv, rozjede se vám to. Pracuj s obouma otěžema, Anetko. Dotáhnout plachtu, Nikolko. Pozor, vyřvou tě možná. Stojíš proti větru, Nikolo. Teď stojíš úplně proti větru. Na tom boku jsi měla zůstat, jo? Když už tak už. Tohle to, co jsi udělala, tak byl zbytečný manévr, že spustila... Tak... 5, 4, 3, 2, 1. Pět vteřin po startu. Je to zase v prdeli. 10 vteřin po startu. Dvacet vteřin po startu. 30 minut po startu. Chcete startovat? Počítejte s porivem, který může přijít do startu. 20 vteřin bylo do startu. 15. 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, písk. Vešli, dobrý. Akorát holky. Takže dotáhnou kosatku, soustředte se na jízdu. Moc ostrá Aneta, moc ostrá Aneta. Teda Nikolo, ostrá seš, furt seš ostrá, furt seš převostřená. Tak dobré něj starty. Dělá se, Nikolo, výborný start, 30... ale ten konec. 35 vteřin po startu. 30 vteřin po startu. Neměl jsi najíždět takhle čáru. 20 vteřin do startu. Dobrý, pod čáru, vrať se pod čáru, sjed si domů. 15. 10. 9. 8. 7. 6.
5, 4, 3, 2, 1. Tady byl přes čáru, Nikola. Dobrý, a jeď, ustartuj. Jeď. Nepřeostřuj. Byli jste strašně dole všichni. Strašně dole. 25 po startu. Jste bojka. Vy jste pevný. Dej to nás trkáš. 30 vteřin dost po startu. Pozor na další loď, pamatám. To ti nemohlo být. 40 vteřin po startu. Dvacet vteřin. 15. Jste daleko. 10. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jseš přes, Míro. Já to byl přes teďka, jo, Míro? Byl jsi přes. A to jedno, jeď si, nebo si to můžeš vrátit, jak chceš. Máš tu trénink. Tak pokračuj. Kde je kosátka, kde je hlavaska, Nikolo? 20 vteřin po startu. Dotáhnout plachtu, Anetko, trošku víc. 40 vteřin po startu. Plachtu dotáhni víc. Aneto, plachtu dotáhni víc. Cože? Musíš si tu... No, nemá vliv. Danulko, vozejček si stáhni víc doprostřed, aby jsi měla ráhna s rohem lodi. Kosatka, Nikolo. Tak. Minuta 10 po startu. To ti vyjde. Skoro. Sorry. To je tak splouvé. Nemá tam málo. Ne, protože víš co, přebuji, abych neměla rychlost. Bacha, přijde pory, hlídejte si to. Už tady čekáš, víš? Pozor, nesrazte se, byli vidělá kraviny. Máme právo, že jo? Právo máte, ale ne, když lezeš po špičce a podobně a manévruješ takovým způsobem. Máme právo. Máš si v kokpitu tak, jak se má. Dívejte, sledujte vodu, přijde vítr. Nestůj proti větru, Aneto. Lon, viď? Já to právě čekám, no. On tam vzdechlo.